Takže čau ty rybáři, teďko jsme se trochu posunuli s Jizírkem, už tady jsou ty dva stromy a teďko teda tady to dám pryč, tu hlínu, pak ještě kopneme jenom do hloubky, tady trošku uberu a tady trochu to zvýšíme, no a pak už začneme betonovat. Neviděl video, jak jsem chytal v Portugalsku, tak se určitě ještě podívat. A ještě chci říct, že jestli máte nějaké otázky, tak je napište do komentářů a já pak na ně odpovím v jednom velkém videu, kde prostě ty všechny otázky vezmu a odpovím na ně. Tak zatím čau a zase u příště videa.